Čus lidi, já jsem Petr a tohle bude takové úvodní video, co vám povím o novém serveru. Před chvilkou 13.4. vyšel nový server, zamávaný 17. A chtěl bych s tím natočit video, pokud se vám to samozřejmě bude líbit. Mám tu úplně super cech, velitele, důstojníky a pak zbytek cechu. Kdybych chtěl k nám do cechu, tak až bude místo, anebo do akademie. Ale to přesně nevím, jak se jmenuje ty akademie, teď napište velitele, on vám to napíše. A ještě bych chtěl ohledně velitele něco říct. Tenhle týpek bude mít v 18:30 14.4. stream, takže se nezapomeň dojít podívat. A dej mu tam ten like, odběr. A pokud chceš, abych natáčel video, tak mi tam like, odběr, nějaký pěkný komentář. A zítra pokud by tam bylo 5 lajků a nějaké 3 komentáře, tak bych natočil zítra další díl. Tam bych chtěl 300 toho, klikal bych podzimka a tedy. Takže si to mějte a čau.